Tak ahoj, já vás všechny zdravím u dalšího videa, který nebude navazující na předchozí videa knižního světelu. To chci říct rovnou ze začátku, protože vzhledem k tomu, že jsme teďka v karanténě a chodíme čím dál tím víc zpráv, kdy bude další video, jestli se chystám natočit videa, proč jsem přestala nahrávat videa na YouTube a podobně, tak na to odpovím teďka úplně jednoduše. Co se videí na YouTube týká, ne že by nebyl čas, ale nebyla úplně chuť, protože toho bylo strašně moc v práci, řešily se různé osobní problémy a nebyla na to prostě chuť, i když ten čas by se asi našel. Jenomže když už se našel ten čas, tak to bylo většinou, když už byla tma, protože samozřejmě máme za sebou zimu, teď si můžeme užívat konečně zase dalších dnů, kdy je světlo, takže to bylo všechno tak nějak dohromady. Já jsem neřekla, že jsem s videama skončila, jenomže asi omezím. Co se tohohle týče, dnešní video nebude navazovat na přečteno, protože vzhledem k tomu, že jsme teďka v karanténě, tak spoustu lidí má čas. Já nepopírám, že já ten čas nemám, ale čím víc jsem doma, tím menší chuť mám něco dělat, protože já jsem člověk, který potřebuje nějaký ten svůj každodenní rytmus a start. Ono se řekne sice, že bychom to mohli brát jako dovolenou, ale kdo jste byl na bazárku od Irči v létě, tak víte, jak vypadá Argila. Argila je zavřená, stejně jako je zavřený druhý podnik a nám prostě nezbývá nic jiného než čekat. A byť spoustu lidem se to zdá, jako že by to mohlo být super dovolená odpočinek, kdy přece nemusíte nic dělat, tak jsme z toho na prášky, protože samozřejmě tyhle ty podniky nás živí a modlíme se za každý den, kdy tohle to skončí, aby jsme mohli jít zase do práce. To všechno se na sebe tak nějak kupí, že ne, že by měl člověk úplně depresi, ale čím víc je doma, tak tím méně se mu chce dělat věcí. Ono třeba osobně u mě, tak jsem si řekla fajn, tak prostě budeme týden doma. S tím, že jsem si naklidila prostě všechno, co jsem nestíhala běžně, vytáhla jsem různé věci, které byly rok zaprášeny, nikdo na ně ani nešah. Přetřídila jsem oblečení, knížky, prostě úplně všechno. Ale dokopat se k tomu, abych natočila nějaký video, tak to se mě fakt prostě nechtělo, protože člověk jde buď radši teda ven s Maxem a tráví ty dny venku, když už je teda relativně aspoň hezky, jenom že i když s tou rouškou je to na prd prostě všecko. No a nebo se snaží dělat něco, za co fakt obyčejně nemá vůbec čas. Takže já osobně jsem se pustila do přirovnávání knihoven, což jste viděli na Instagramu. Moje knihovny vypadají teďka zhruba takhle. S tím, že jsem napsala kompletní seznam knížek a dostala jsem se na číslo 566 knihy doma. Z nich teda asi 20 poputuje někam jinam, ale i tak je to docela vysoký číslo a hlavně to místo už fakt není. Takže když vidíte tady za mnou, tak tohle je prostě skřínka malé, kde má oblečení, ale tady jsou další knížky, které už prostě nemám kam nacpat. Takže tohle video nebude přečteno, protože vám dlužím přečteno za listopad, prosinec, leden, únor, březen. A upřímně vytahat z těch knihoven ty knížky, které jsem přečetla, ukázat je tady a zase tam dát zpátky, by byla práce na několik hodin a to by se mi fakt nechtělo. Takže dneska tady mám připravené knížky, které jsem měla hnedka na vrchu, že jsem si řekla, že se o nich určitě zmíním. A to jsou knížky, které mají krásnou obálku. A pak tu mám knížky za březen, protože dneska je 30. a dneska určitě tu jednu ještě dočtu. Takže vám ukážu knížky za březen, kterých není moc, jsou to 3 nebo 4 kousky. A zcela bez mučení se přiznávám, že v poslední době moc nečtu, protože nevím, jak to máte vy, ale pro mě čtení takový jakýsi osobní rituál, který, když je ten klasický stav pracovní, kdy můžeme chodit do práce, tak já to mám tak, že prostě ráno si udělám ty svoje povinnosti, vypravím malou do školy, zařídím ve městě, co je potřeba a pak jdu třeba na dýmku, na to kafčo, čaj nebo čokoládu s tou knížkou a ta hodina a půl až dvě, kdy já trávím s tou knížkou, je takovej ten můj denní oddech, kdy prostě já to beru jako jakýsi určitý start do toho dne před tou prací. No a teďka tím, že vlastně jsme pořád doma, tak člověk by si řekl, je, tak můžeš číst od rána do večera, no, že mě to prostě nebaví. Mě to nebaví, protože to není už ten odpočinek. Já si přečtu sice pár stran každý den, neříkám, že nečtu vůbec, ale čtu podstatně míň. A je to hodně způsobený tím, že teda koukám na Netflix a sama za sebe musím říct, že za poslední 2 nebo 3 měsíce jsem viděla mnohem víc filmů a seriálů, než asi za celý svůj život, protože kdo koukáte na Netflix, tak víte, kolik tam toho je, na co všechno se dá koukat.
A já jsem upřímně dlouhý roky nechápala, jak někdo prostě může sedět u seriálu třeba jako 8 hodin v kuse a dívat se na to, že to musí být strašně nezáživný. A teď už to chápu, protože to mám úplně stejně. A teďka mě chybí posledních pár dílů ze seriálu Koruna, který je vlastně o Alžbětě II. Anglické královně, ale nejenom o ní, teda o celém tom systému fungování. A líbí se mi, jak je to zpracovaný v podstatě úplně od začátku až teda do nynější doby. No ten seriál má 40 hodinových dílů a říkám, že by mi posledních 5 nebo 6, takže tady tu seriálu má naprosto začínám chápat. Co se těch knížek týká, já jsem dohodnila resty teda v podobě srovnání knihoven, dopsala jsem si psaný knižní deník, doházela jsem na Instagram fotky. Kdo ho sledujete, tak jste si mohli všimnout, že tam přibylo spoustu recenzí na filmy. Už mě chodily zprávy s dotazama, jestli přestávám úplně číst, jestli knižní svět se bude orientovat na filmy a seriály. Prosím vás, nebude. Já jsem to několikrát říkala, ten Instagram je sice veřejný a je tam spoustu z nás, kteří se známe, byť třeba letmo, ale pořád je to jakási moje galerie, jakoby vzpomínek a přehled toho, co já jsem viděla a četla. Protože to mám sice i v psané formě, ale když to potřebuji dohledat někde rychle nebo si nemůžu vzpomenout, tak prostě ten Instagram máme v telefonu všichni. Takže ne, nebudu se orientovat. Ono, když se podíváte na opravdu knižní Instagramy, kteří se živí tím, že jim to vydělává, tak ty Instagramy vypadají úplně jinak, než ta moje zběsilá směsice fotek, který nemají žádnou organizaci, každá je focená úplně jinde a do toho tam jsou hozený prostě kytičky a různý možný příspěvky. Kdo chcete, tak se na to dívejte, proto je to veřejný, ale upřímně je to spíš moje databáze, jakoby vzpomínek, knížek, nějaký přehled a to je celý. A já se tím Instagramem nikdy živit nechtěla, nikdy nebudu. Takže to jenom, aby bylo jasno. To, že se tam teďka objevuje mnohem víc filmů a seriálů, jsem vysvětlila, proč to tak je. A teď vám ukážu ty knížky, ať tady nekecám zbytečně. Já jsem vám vybrala 4 knížky, které jsem měla odložený bokem, protože jsem o nich chtěla mluvit a chtěla jsem je ukázat. A měla jsem je tady v policii hnedka za mnou, jak je ta díra, tak tam stačilo mi vytáhnout. Jsou to tyhle ty 4 knížky. Je to Poslední číslo, Kůže plná stínu, potom Kolébka světu a Lískový les. Já začnu tím posledním číslem, protože Poslední číslo je knížka, která proběhla internetem za poslední rok snad milionkrát. Mám pocit, že snad tady není nikdo, kdo by ji nečetl a kdo by z ní nebyl nadšený. A to je přesně ten důvod, proč já jsem to její čtení odkládala. Protože já se přiznám, já jsem člověk, který, když mu 10 lidí napíše, jak ta knížka je naprosto skvělá a musí si ji přečíst, tak už je to takovej ten nátlak, jako hele, musíš si to přečíst. A já to nemám ráda a čím víc se takhle kolem mě marketingově točí knížky, tak tím mě láká je číst. No, každopádně po Vánocích někdy v lednu, tak u Dobrovského byly každoroční výprodeje. A Poslední číslo bylo za 49 korun, tak jsem si řekla, jo, tak se do toho pustím. No i když další měsíc prostě leželo doma, chytla jsem ho až do ruky někdy v únoru. A musím říct, že teda souhlasím asi se všema. Souhlasím se všema, co z té knížky byly nadšení, protože ten příběh je skvěle zpracovaný, skvěle propracovaný, má výbornou zápletku. A myslím si, že nejsem jediná, kdo si všiml toho, že autorka se určitě inspirovala válečnýma událostma, byť tady je to v podstatě jakoby blízké postapo, dalo by se říct. Ale to rozdělení na dreky a čistý, tak už víme, kde se tohle to objevovalo. A některé i ty scény v té knižce mi dost připadaly jakoby okopírovaný z těch válečných událostí, akorát přenesený do toho posta po příběhu. Takže nemám to autorce za zlý, myslím si, že to není špatná myšlenka, ale úplně mě tam některé pasáže neseděly. Ale jinak knížka jako celek je rozhodně výborná, stojí za přečtení. Druhý díl teda ještě nemám, ani se ho neplánuju teďka nějak jako pořizovat, ale počkám, až zase někde bude, až se objeví levněji a pak si ho teda pořídím a přečtu. To jsem jenom chtěla k tomu poslednímu číslu. No a potom tu mám 3 knížky, které byly taky u Dobrovského, asi 49 korun v lednu, mám pocit. A začnu první, která je Kůže plná stínu.
Kůže plná stínu je knížka, kterou já jsem si upřímně koupila ještě s Hlízkovým lesem. Jenom kvůli těm krásným obálkám, protože já mám strašně ráda knížky se hezkýma obálkama. Ona, Kůže plné stínu, vypadá jako takový pohádkový fantasy příběh, který bude prostě milej. Už podle té obálky je to barevný, je to prostě to medvědí sovy, že vypadá to krásně. Nenechte se zmást, protože tohle je fakt knížka, nesuď knihu podle obalu, protože ten příběh je drastický, brutální, takovej dost dramatický a rozhodně to není odpočinková knížka. Kůže plná stínu pojednává o hlavní hrdince, která je 12 let. Zemře jí mamka a ona je přeposlána do jakýsi rodiny na jakoby do výchovu, že údajně to jsou nějací její vzdálení příbuzní. No a tam zjišťuje, že vlastně ta rodina má takové svoje prokletí, že v té rodině vždycky vybrán jeden. A ten člověk, který je vybrán, tak se musí zhostit úkolu toho, že pojme duše mrtvých lidí. Ono by to nebylo až tak hrozný, kdyby v podstatě ten člověk v sobě nemohl mít zároveň jenom 5 duší. A samozřejmě, když v sobě máte 5 duší, tak už nemáte nárok mít v sobě tu svoji. A ty duše v tom těle se rvou mezi sebou, takže v podstatě to vaše tělo slouží jenom jako taková schránka. A je vám teda řečený, jako, že teďka půjdeš ty, protože ostatní jako půjdou až po tobě. Samozřejmě to člověka vyčerpává a potom postupně umírá a ty duše se musí přesouvat zase jinam. Ten příběh je skvěle vymyšlený, ale místy je fakt drastický a dost brutální, protože tam jsou scény ze hřbitova a podobně. Já se omlouvám. No a... Ne, není to koronavirus, prosím vás, nemám koronu zatím, doufám, že ani mít nebudu. No a ta knížka, byť se tváří, že by mohla být třeba pro mladší čtenáře, tak si myslím, že je dost náročná a i mě dala teda popravdě dost zabrat, takže tohle je fakt takový spíš jako hodně dramatický román. Ale ta obálka je krásná, příběh je super, mně se to líbilo. No. Potom tu mám Kolébku světu od Jane Doe, která zase, když se podíváte na tu obálku, tak tohle je zase knížka, jaká obálka, taková kniha. Tohle to je tak strašně milý, rychle utíkající a skvělý fantasy, který si myslím, že stojí rozhodně za přečtení, protože když se podíváte na tu obálku, tak v podstatě se díváte přímo do středu té knížky, kdy Jane Doe se vydává hledat svého tatínka prostě do chrámu, který je ale nekončící a nikdy nevíte, jestli se z něj dostanete nebo ne. A mně to přišlo jako taková, a hodně lidí má podobný názor, že tohle je taková Lara Croft, jenom v takovém dětštějším, sympatičtějším podání. I když některé scény jsou tam taky dost takový jako brutální a krvavý, ale je to milý odpočinkový fantazie, u kterého se rozhodně nebudete nudit a za přečtení rozhodně stojí. No a potom tu mám poslední knížku, která je ze série hezké obálky, dalo by se říct. A to je knížka Lískový les. Lískový les je, mně to přišlo jako něco mezi Alenkou v říši divu a Nekonečným příběhem, protože tady jde vlastně o to, že ta hlavní hrdinka má babičku, jednoho dne jim dojde dopis, že babička zemřela a že ona by teda údajně měla zdědit Lískový les. No později se dozvídá, že její babička byla velmi úspěšná spisovatelka, která napsala knihu příběhů, ale že ty příběhy nejsou ledajaké. No, když po ní pojede pátrat, protože pak jí zmizí mamka, zničil nic a ona po ní jde pátrat a dozvídá se, že babička teda mrtvá není a že tam něco úplně nehraje a dostává se do těch jednotlivých příběhů. Takže tohle je fakt taky něco mezi Alenkou v říši divu. Je to taky něco mezi sci-fi a fantasy. Četla jsem na databázi knih, že tu knížku spoustu lidí odložilo, že ji nedočetlo, že neměla prostě jako žádný náboj nebo spát nebo něco. Já si myslím, že první polovina té knížky je slabší, že tam fakt bude trvat, než se přesto člověk přelouská, ale ta druhá polovina za to rozhodně stojí. Protože jak pomalý je ten rozjezd, tak o to rychlejší je ten konec. Takže tohle je za mě Lískový les, zase další taková odpočinková knížka, nad kterou nemusíte moc přemýšlet. No. A teďka vám ukážu asi knížky, které jsem přelouskala teďka v březnu. Vzhledem tomu, že jsou
tři, nebo asi budou čtyři dneska, ale není to žádná sláva. Tak to jenom rychle prolítnem. Mám tu Delirium od Lauren Oliver. Delirium byla zase nějaká výprodová akce u Dobrovského asi za 29 korun. Tohle to má být dystopie o tom, že vlastně láska je smrtelná nemoc, která se dá léčit. A léčí se tak, že v 18 letech jdete na zákrok, kde vám něco prostě pošramotí v mozku, spojí nějaký nervy nebo něco. A vy budete v podstatě úplně bezcitní. Ano, to zní jako docela fajn, protože na lásku se prý umírá, protože je to rozepsaný. Autorka si s tím docela vyhrála, protože jednotlivý pasáže jsou v podstatě předělávky z Bible, ale do takového jako postapo příběhu, kdy se píše prostě, že láska zabíjí, protože to a to. Ono se to zdá jakoby fajn myšlenka, že vlastně, když zbavíte člověka lásky, tak on se nikdy nezamiluje, nikdy nebude trpět, nebude mít prostě žádný jako city. Problém a průšvih je to, že zbavit člověka lásky neznamená jakoby lásky jako zamilovanosti a tady lásky v tomhle smyslu, ale lásky v jakýmkoliv smyslu, to znamená i rodičovský, mateřský a podobně. Takže tady není výjimka, že prostě matky vraždí své děti, protože nevědí, co s nima. Oni to jsou v podstatě prostě jenom jako, že nějaký malý děti, kterým oni nemají vůbec žádný vztah. A o tomhle je ten dopad. Ten příběh je hezky zpracovaný, myslím si, že hezky to autorka rozvinula a i jako rozvinula tu svoji myšlenku. Co mě trošku zklamalo, tak že v podstatě tahle ta myšlenka se drží snad jenom do poloviny té knížky. Protože tohle všechno se děje ve městě, kde samozřejmě jsou laboratoře, pak když vy projdete tady tím procesem, tak vám vyberou, koho si vezmete, kolik budete mít dětí, kolik budete mít peněz a podobně. A samozřejmě to město je obehraný zdí a drátama a někde tam prostě v divočině za městem žijí lidi, kteří předtím utekli nebo se to nepovedlo nebo podobně. A v polovině knížky se tady to obrací v takový v podstatě young adult příběh o lásce, kdy prostě holčina, kterou to teprve čeká, potká kluka, který předtím v podstatě utekl, je takzvaně vyléčený nebo jak se jim tam říká a chtějí spolu utéct. Od té poloviny knížky je to opravdu příběh, bych řekla, tak jako pro děcka od 16-17 let. I když ten konec není úplně špatný, tak si myslím, že tahle ta dějová linka je tam naprosto zbytečná a že kdyby se autorka držela toho, čím začala, tak by to bylo mnohem, mnohem lepší. Ale zase je to takové odpočinkové, milé, kdo hledá něco, na čím nemusí moc přemýšlet, tak za přečtení to asi stojí. No, potom tu mám knížku Všichni dospěli, což je román, který zase nesli knihu podle obalu, tohle vypadá, že to bude nějaká velká love story prostě pro ženský a pro holky. Tahle ta knížka je román pro ženy, ale je to zase zpracovaný takovým tím drsnějším způsobem. Já si myslím, že tahle knížka rozhodně nesedne všem, protože jednak je sprostá, jednak je taková nekonvenční, taková fakt jako jiná. A jde tady vlastně o to, že ta hlavní hrdinka, která je skoro 40, tak si prošla vlastně různýma sexuálníma eskapádama, drogovýma manírkama, neúspěchem v práci, vyrůstala v nefunkční rodině, otec se jí předávkoval a tohle všechno ona si dala do vínku a teďka skoro v těch svých 40 letech tak pozoruje to svoje okolí, ty svoje kamarádky, které mají prostě manžely a ty úspěšné firmy, velké domácnosti, děti a ona vlastně nic z toho nemá. A přemýšlí tak v podstatě sama nad sebou, jakoby čeho ona dosáhla a čeho ještě dosáhnout může nebo nemůže. A jestli to tak vlastně chtěla nebo nechtěla. To je taky hodně psychologický. Myslím si, že to není špatný, ono je to psaný, ty stránky jsou takový, jakože jo, takhle nějak to vypadá. Já jsem tu knížku přečetla asi za 3,5 hodiny na jeden zátah, protože tam není moc nad čím přemýšlet. Myslím si, že za to rozhodně stojí, že kdo si myslí, že třeba už nikdy nemůže být hůř, tak vždycky může být hůř a tohle je toho docela důkaz, takže taková oddechovka, neoddechovka bych řekla. No a potom tady mám knížku, kterou jsem přečetla včera. Dočetla jsem ji asi v 9 večer a kolem půlnoci jsem na ní už psala i recenzi na Instagram, dávala jsem tam fotku a to je Kouř od Dana Villetty. Já jsem si tuhletu knížku upřímně koupila bez toho, aniž bych četla nějakou anotaci nebo to, čeho se ta knížka týká.
protože se mně strašně líbila obálka. Ta obálka prostě taková temná, kouřová, wow. A když mi došlo, tak jsem zkoumala, o čem vlastně je, a ta knížka je fakt výborná. Netvrdím si říct, nebo netroufám si říct, že to bude knížka pro všechny, protože to, jak je psaná, je poměrně těžký čtení. Ona je zasazená do viktoriánské Anglie, což dýchá už z toho ta obálka, nebo ten dojem z té obálky. Ale tady se jedná o to, že kouř. Ten kouř není z továren, ten kouř není prostě z ovzduší, není to ten důvod toho, že lidi umírají na to, že tam nebyl čerstvý vzduch, protože uhlí a podobně. Tady jde o to, že kouř je známka hříchu v nás. A to znamená to, že v podstatě každý člověk, když se narodí a má nějakou myšlenku, která není úplně jako dobrá, tak se z něj kouří. Začíná to malýma obláčkama u malých dětí, kdy prostě jako malí lži a podobně, tak z vás jdou takový obláčky páry. Čím jste starší, tím víc je ten kouř hustější. A samozřejmě to není jenom olhaní, jsou to krádeže, je to prostě už jenom ta myšlenka. A kouří se z vás, i když jste třeba zamilovaní a odmítáte to říct tomu druhému. Samozřejmě největší oblaka kouře vstoupají ze člověka, když spáchá nějaký fakt jako závažný čin, jako je vražda nebo ublížení na zdraví a podobně, tak to se z vás v podstatě stává oblak kouře, kdy není vidět vůbec ta postava, jenom ten černý dým. A oproti tomu je tady jakási hrabinka, která žije v sídle úplně mimo Londýn a má tajnou laboratoř, kde se snaží vynalézt v podstatě lék na tenhle kouř a vyléčit lidstvo. A celý je to takový hodně temný, zahalený fakt do toho dýmu, že to na vás úplně z té knížky dýchne. A je to skvělý. Ten příběh si myslím, že Dan Villetta propracoval výborně, že ta dějová linka je propracovaná opravdu do posledních detailů a občas máte pocit, že na vás opravdu padá takový ten mrak prostě černýho kouře, který zrovna popisuje v té knižce, protože to dokázal popsat a vysvětlit a obecně si s tím pohrál naprosto neskutečně. Ta knižka rozhodně nebude sedět všem, protože ona je opravdu psaná jako těžkým jazykem, tím, že mi je zasazená do toho viktoriánského Londýna a té Anglie. Tak jsou tam docela těžký výrazy, hlavně je to knížka, která má teda strašně moc stránek, nějakých 460, nebo kolik to tam bylo, 450 stran a je psaná troboučkým písmem a je to psané opravdu tím stylem historického románu, takže kdo má rád historické romány, tak se mu ta knížka rozhodně bude líbit, protože tohle to je něco mezi sci-fi, historickým románem, hororem a ještě čímsi, co tady prostě ještě snad nebylo. Já si netroufám říct, že bych četla nějakou podobnou knížku, protože tahle ta je fakt výborná. A bude to asi jedna z nejlepších knížek za letošní rok, jakou jsem četla. Takže tohle. Jinak je z BookTuku z výprodeje stála 39 korun. A jako to zaujalo, tak jsem se dívala včera, že ji ještě mají za těch 39 korun, takže klidně objednávejte, vážně za to stojí. No a potom tam mám knížku, kterou jsem rozečetla včera hnedka po kouři, protože kouř jsem dočetla asi v 9 hodin večer. Tak jsem začala číst Klíč 17 od Marka Rábeho, který jsem koupila zase u Dobrovského v lednu za 49 korun. Ono nutno dodat, že proč já kupuju knížky ve výprodeji. Já jsem člověk, který strašně rád čte, ale strašně nerad utrácí, protože mi přijde, že já vím, že podpořit celý ten marketing a trh, ten knižní trh je důležitý, ale na druhou stranu dávat 400 korun za knížku mi přijde strašně moc. Já vím, že na tom pracuje spoustu lidí a ta práce se prostě nějak ocenit musí, ale jako zcela na rovinu, já nejsem člověk, který by měl na to, aby si koupil měsíčně třeba 10 knížek za 400 korun, protože na to prostě nemám. A jestli se vám rozhodnu, jestli za tu knížku dám 40 korun anebo 400 korun, tak to je sakra rozdíl. Proto já si projíždím všechny ty výprodeje na BookTuku, Neoluxoru, Dobrovském, protože tam jsou knižní poklady, které třeba zrovna neletí, jako lidi je nečtou. Ale myslím si, že je škoda, aby leželi na skladě, když za tak skvělou cenu je můžete mít doma. Takže já knížky nakupuju buď takhle, anebo si počkám prostě jednou za rok opravdu na ty obrovský výprodeje u Dobrovského na pobočkách.
a jdu a nakoupím si těch knížek třeba 30 a potom z nich postupně čerpám a čtu je, protože mezi tím nazbírám samozřejmě nějaké poukázky za nákupy a teďka v lednu, byť jsem nakoupila u Dobrovského asi 20 knih, tak jsem tam šla, kupovala jsem třeba 6 knížek a doplácela jsem třeba 32 korun, protože ty ceny prostě byly úplně jiné jinde, ještě s těma poukázkama. Je to taky mnohem příjemnější a pak víte, že ty knížky můžete rozdat, protože vás to stejně nebude mrzet a vlastně o nic nepřijdete. Klíč 17 je teda další, kterou jsem ulovila ve výprodeji. A já jsem si tuhle knížku schovávala přesně na nějakou takovouhle dobu, kdy nebudu chtít číst nic náročného, na kterém bych musela moc přemýšlet, protože mi bylo jasný už po přečtení anotace, že tohle to bude takový ten typický rychle ubíhající thriller, kde bude nějaká super zápletka, celý se to prostě roztočí a bude to neskutečná jízda. Já jsem začala asi v 9 hodin večer. Přestala jsem asi v 11 a po 2 hodinách mám skoro půl knížky za sebou, protože mě bylo úplně jasný, že to půjde takhle rychle. Už proto, že ono, i ty písmenka jsou docela velký, takže ono by to vypadá jako rychle, tak to bude asi taková rychlozáležitost, kterou si myslím, že dočtu ještě dneska. Jedná se tady v podstatě o to, že v chrámu v Berlíně pod kupolí byla nalezená mrtvola, pověšená prostě do podoby jakoby černého anděla v černém rouchu s vypíchnutýma očima a jednalo se o bývalou biskupku nebo jeptišku, která měla nějaký jakoby předchozí aférky s politikou a podobně. Co je tady zajímavé, takže kolem krku měla klíč, na kterém bylo číslo 17, od toho ten název knížky Klíč 17. A hlavně vyšetřovatel, který to má na starosti, tak se s tímhletím klíčem setkal, když jako děcka skákali do vody, kde si u mostu a našli pod mostem mrtvolu, která měla v ruce úplně stejný klíč. No, on si ten klíč nechal, pak mu ho sebrala jeho malá 10letá sestra a v momentě, kdy mu ho vzala, tak zmizela, už se nikdy neobjevila, je prohlášená za mrtvou a on po ní samozřejmě celé ty roky pátra. No, teďka se objevil tady ten případ a ta mrtvola měla úplně stejný klíč kolem krku. Takže se to celý takový jako zamotává, je to takový tajemný, zároveň brutální, zároveň dost typický, thrillerový, detektivní a tak. Takže tohle je knížka, kterou asi přečtu dneska, protože mi chybí, říkám, polovina, takže za 2,5-3 hodinky si myslím, že to zfouknu. A potom tu mám ještě jednu knížku, kterou mám teda rozečtenou už od února a jsem taky zhruba v polovině. A to je knížka, kterou čtu hodně pomalu, protože to není knížka, o které bych vydržela celou dobu. Ta knížka se jmenuje Co když zemřu, než se probudím a je na ní napsaný, že to je thriller. Zase výprodejová záležitost. On to thriller je, ale svým způsobem je to tak strašně psychologická knížka plná jakoby hlubších myšlenek a věcí k zamyšlení, že já nejsem schopná přečíst třeba víc než 3 kapitoly denně. A pojednává o tom, tady vlastně hlavní hrdina horolezec, který prostě šel líst někam na skálu, spadnul a teďka je v umělém spánku a leží na té posteli v tom nemocničním pokoji, kde všichni ho mají v podstatě už za mrtvého, řeší se, že ho odpojí od přístrojů, ale on má plné vědomí, o kterém nikdo neví. Protože všechny zdravotní testy a podobně tak ukazují, že prostě už jeho mozek nevnímá. No a kolem něj prostě chodí do toho pokoje samozřejmě ti doktoři, ta jeho rodina a jak oni se baví, že jo, mezi sebou, tak on prostě vnímá každý slovo. Chtěl by strašně něco říct a nemůže, je v podstatě uvězněný v tom svém těle. A teď se dozvídá, že ten jeho pád vlastně nebyl úplně pád, ale že to asi někdo jako připravil a že to v podstatě měla být vražda. Do toho je tam jeho snoubenka, která prostě si začíná s dalším borcem, protože ví, že už po roce a půl, že už se nikdy neprobere, že už se tam prostě řeší ta eutanázie a podobně. A on to všechno musí poslouchat prostě v první řadě v podstatě 50 cm od svých uší, kdy oni mu všichni sedí na posteli a vykládají mu tady ty věci. Takže tohle to je Co když zemřu, než se probudím. Napsala to Emily Koch, já bych... Tady je fotka té paní. Já nevím, kde se to v ní vzalo, ale tohle to je prostě fakt psychologický dílo, který je
Fakt brutální. Já jsem zvědavá, jaký dojmy to na mě zanechá, až to dočtu, protože si myslím, že tuhle tu knížku budu číst ještě asi dlouho, protože to není knížka na jeden zátah. Pak tu mám ještě jednu dost podobnou knížku, kterou si chystám číst potom. A to je tahle. Podej mi tu tučňáci na mě. A to je tahle, ta Ostravisa Milesa, a ta se jmenuje Buď silný, ať se stane cokoliv. Tohle to je příběh vojáka, amerického vojáka z Afghánistánu, který samozřejmě, no to nemůžu teďka odlepovat, ale tady to vidíte, to jsou ještě ty původní cedulky, který přišel teďka nevím, jestli o obě nohy, protože ono to je přelepený, ale mám pocit, že o obě nohy a ruku. A popisuje vlastně fungování vojáků v Afghánistánu, kde já teda mám taky pár přátel, takže nevím, jak to tam zhruba vypadá. Každopádně tahle ta knížka není ani tak o té válce, jako o tom, že člověk se má dostat přeze všechno a že když chcete, tak to jde a ať se stane cokoliv, tak můžete jít dál. Takže to je knížka, kterou mám nachystanou potom. Co tady mám ještě potom za knížky z toho výprodeje od Dobrovského? Ono to nebude úplně vidět, ale jsou tam Strážci akvaterie, je tam Auradar, jsou tam nějaké věci jako Příběh filozofie a Příběh náboženství. To jsou spíš hodně odborné věci. A potom tady na mě čeká celá série, to vidíte, to je 5 knížek od Arne Dalla, což jsou severský krimi thrillery, na který se těším, ale ty si nechávám až jako takovou třešničku na dortu. Takže tak, tohle to jsou knížky, které jsem vám chtěla ukázat a knížky, které jsem přečetla teďka za březen. Co se týče seriálu, když už tady sedím a dokopala jsem se k tomu, tak vám můžu říct třeba, co za seriály jsem viděla. Kdo máte rád sérii Město z kostí a Lovce stínů, tak na Netflixu je to v podobě seriálu. Upřímně se přiznávám, že já jsem četla ty knížky asi jenom 2, ale myslím si, že tenhle ten seriál je natočený dobře, že oproti filmu, který byl fakt jako strašný asi, protože všichni, co ho věděli, tak říkali, že to bylo šílený. Já jsem naštěstí viděla prvních 10 minut, pak jsem to vypla a pak mě to minulo úplně. Tak Lovce stínu jsem objevila až teďka a líbilo se mi, to je takový odpočinkový, oddechový, má to 3 série, myslím si, že super. Potom seriál, který strašně teďka letí a viděli jste to asi skoro všichni, tak Sex Education, sexuální výchova od Netflixu, výborná odpočinková záležitost, u který se nasmějete. Nutno podotknout, že kdo má rád Drákulu, tak Netflix natočil minisérii Drákuly. Já jsem o to čekala teda víc, myslím si, že první, druhý díl byl super, ten třetí, kdy už to bylo zasazený do takové moderní doby a takový pojetí jakoby moderního Drákuly už mě úplně neseděl, ale v celku jako celek to na mě působilo docela dobře. Trošku zbytečný mi tam přišly odkazy na slavnější hororový díla, jakože Oživený, Mimino a podobně. A myslím si, že to bylo zbytečný, že se to tam úplně nehodilo, ale jako celek ten Drákula působí dobře. Kdo má rád temnější seriály, tak seriál The Dark o cestování v čase, výborná záležitost, 2 série. Když už jsme u toho koronaviru teďka a té pandemie, tak seriál Déšť, který jsem taky zhlídla asi za 2 dny. A teď nevím, to tady nemám ani napsaný. Nemám tady napsaný, no. Ale seriál Déšť je taky v podstatě o virové pandemii, kdy do deště se dostal jakýsi virus a každý, kdo na tom dešti zůstal, tak okamžitě umřel. Výborná taky věc, je to takový ten konec té třetí série, myslím, že to má 3 série, už je takový hodně dost sci-fi, ale ty první 2 mě bavily. Kdo vyrůstal na Sabrině malé čarodějnici, která běžela na Primě, tak od Netflixu Sabrina, ten na dobrodružství, to je v podstatě ta stejná osoba, ty stejné tetičky, akorát je to všechno hozený do úplně jiného temného prostředí. A já jsem si myslela, že mě to bavit nebude, nakonec mě to chytlo, protože to není nic náročného, je to takový pohádkový, zároveň takový temný, děsivý. Myslím si, že pro dospěláky, on je teda udávaný od 16 let, s čímž souhlasím, protože některé ty scény tam nejsou úplně jako pro děti a hlavně to děti úplně nepochopí, protože celý se to motá kolem té satanské církve a
a je to v podstatě otočený prostě úplně na ruby. A je to hodně, hodně braný s nadsázkou, což si myslím, že dospěláky to pobaví, pro děti to není. A co mě hodně bavilo, tak na Netflixu, kdo má rád takový ty temnější věci, tak seriál Diableros, který je ze španělské produkce. A to jsou díly, které mají asi 26 až 35 minut. Takový jako jednohubky, dohromady to má myslím 18 dílů, 18 možná 20. Ale je to v podstatě o lovcích démonů, kteří s nimi pak kšeftují na černém trhu. A celý je to zasazený do Mexika, takže to je takový jako mafiánský a obchodnický. Je to spoustu sarkazmu a spoustu černého humoru a je to takový fakt jako super. Taková oddechovka, o který se nasmějete. Ty démoni jsou takový některý, jakože jo, si řeknete, tak to je grafika tak 20 let pozpátku. Ale tam v podstatě o ty démony vůbec nejde, jde o tu partu těch lidí, která je naprosto super. No a potom jsem zhlídla zatím teda první sérii Dopisu pro krále, který je seriál teda od 7 let. Já jsem se na to dívala v originále s titulkama a musím říct, že kdo jste četli Dopis pro krále jako knížku, tak spoustu lidí, co se na to dívalo teďka na Netflixu, tak psalo, že ten konec byl úplně jiný, že by to čekali úplně jinak a že to vlastně nepochopili. No ono se to pochopit úplně nedá, protože já si myslím, že rozhodně bude další série, protože to je podle knížky a ta knížka takhle samozřejmě nekončí, ten seriál má myslím 8 dílů, ale je to milý, je to takový pohádkový, fantasy, takový historický, příjemný, zase zhlídla jsem to myslím za 2 dny. Co mě naprosto nadchlo, tak je seriál Zone Blanche, já teďka nevím, jak se to jmenuje v češtině, každopádně na Netflixu je to v originále jako Zone Blanche. Je to francouzský seriál, který je celý takový ponurej, temnej, točený v lesích s odkazem na mystiku a v každém díle se najde jakási taková divně zabitá mrtvola. Všechno je to takový provázaný a temný. A myslím si, že za zhlídnutí to rozhodně stojí, protože jsou tam momenty, kdy vám bude fakt jako líst mráz po zádech, kdy budete fandit té hlavní vyšetřovatelce a celý je to takový hodně hodně ponurý, takový těžký, ponurý, celý to zasazení takového šedého prostředí a ty lesy jsou fakt jako výborný. A jde tam v podstatě o to, že by se tam měl probouzet jakýsi dávnej bůh, který teda údajně vraždí v těch lesích, ale jak to všechno dopadne, se potom ještě uvidí. No a co jsem ještě nezmiňovala, tak teďka budu dokoukávat postupně seriál The Crown, nebyli Koruna o Alžbětě II. Má to 4 série po 10 dílech, což je 40 hodinových dílů, protože ten díl má hodinu až hodinu 10. Já jsem první 3 série zvládla za 3 dny, protože ten seriál kolem mě tak jako proplouval už od roku 2016, kdy vyšel. A já jsem byla strašně líná tehdy si to stahovat po jednom díle a hledat k tomu titulky a podobně, a teďka je to komplet na Netflixu, protože to je z jejich produkce a byla jsem schopná zhlídnout i 9 až 10 dílů za den, což teda u mě je fakt osobní rekord. Ten seriál je výborný, myslím si, že už to, že do natočení toho seriálu vrazili 100 milionů dolarů, mluví samo za sebe a myslím si, že tady se to rozhodně vyplatilo, protože to stvárnění, to přiblížení té historie, té královské rodiny i toho celkového fungování, toho, jak oni žijou, tak je naprosto luxusní. Takže tak, to je asi tak všechno, co vám teď můžu říct. A já doufám, že jsem vás zase neunudila k smrti a vy mě pište, co byste chtěli třeba vědět, co vás zajímá. Protože tohle je video skoro po půl roce, tak mě pište, jestli budete chtít potom další, nebo jestli se na to mám vykašlat a fotit vám ty knížky jenom na YouTube a bude to na YouTube, na Instagram a bude to jednodušší. Takže tak. Tak se mějte krásně, opatrujte se, prosím vás, nechoďte ven, pokud to není nezbytně nutný, protože já když vidím, co se děje tady v Brně, v Parcích, na Špilaste, na Petrově, tak rozhodně nepotkávám jenom pejskaře na procházce, potkávám celý rodiny s dětma, při nejlepší mají s tetičkama, s tričkama. Potkávám spoustu lidí, kteří v 9 ráno, když chodím obyčejně s Maxem ven, tak bych je v životě nepotkala. A všichni mají asi pocit, že když to není vidět,
tak nám nic nehrozí. Protože, jak jsem říkala, já, kdyby padaly bomby, tak každý bude zalezlý doma, jenomže tohle to není vidět, tak na to kašlem. Já teďka tenhle týden nejspíš pojedu do Břeclavi podívat se po 3 týdnech na svoje dítě, protože jsme se shodli na tom, že vláčetý vlakem tam a zpátky od babiček není úplně ideální, protože nikdy nevíte, kde co můžete chytit. Takže prosím vás, dávejte na sebe pozor, držte se nějakým způsobem těch opatření, protože i my se snažíme je dodržovat. A myslím si, že čím víc lidí to bude dodržovat, tím dřív se z toho dostaneme a bude moct zase fungovat normálně. Takže se mějte krásně, opatrujte se, čtěte, koukejte na filmy, na seriály a doufám, že se zase brzo uvidíme. Ahoj.